Dobrý den, vítám vás na tréninku nazvaném Nákupy Google v novém hávu. Na tomto tréninku vám představím zcela nový reklamní formát na českém Google reklamy s produktovými informacemi. Pro některé z vás známými také pod termínem Product Listing Ads. Mé jméno je Jan Zdarsa a já vás tréninkem provedu. Pojďme se tady podívat na agendu. Za prvé se podíváme na to, co to vlastně ty nové nákupy Google jsou a jak pro vás můžou být užitečné. V dalším kroku se podíváme, jak nastavit reklamy s produktovými informacemi, tak, aby pro vás byly efektivní. A samozřejmě v posledním kroku se podíváme i na to, jak tyto reklamy případně optimalizovat, aby vám přinesly co nejvíce. Dříve bylo možné inzerovat na nákupy Google zcela zdarma. Stačilo do takzvaného Merchant Center posílat informace o tom, jaké produkty prodáváte a další povinné atributy. Nyní ovšem přecházíme na takzvaný komerční model založený na jediném produktu. To přináší výhody jak pro kupující, tak pro obchodníky. Pro kupující především v tom, že rozhraní bude nyní mnohem jednodušší. Uživatelé například budou hledat již na Google.cz, tady vyhledat digitální fotoaparáty a zobrazí se jim nabídka právě nejprodávanějších digitálních fotoaparátů. Také to do budoucna přinese nějaké další možnosti prohlížení a zpřesňování vyhledávání, kvalitnější a přesnější data či případně rozpoznávání důvěryhodných obchodníků. Mnoho výhod ale přichází pro obchodníky, kdy obchodníci nyní mají mnohem lepší kontrolu nad tím, jaké produkty se budou zobrazovat, případně budou moct přidat nějaké další dodatečné zprávy, jako například, že dnes máme dopravu zdarma, či nějaký jiný benefit. A samozřejmě jako výsledek toho jim to bude přinášet mnohem kvalitnější návštěvnost. Nyní se pojďme podívat na to, jak takzvané reklamy s produktovými informacemi vypadají. Jak vidíte, stále jsou jak na horní straně, tak na boku textové inzeráty, ale nyní zde přibyl nový reklamní formát z obrázky. Právě to jsou reklamy s produktovými informacemi, které se skládají z obrázku, názvu produktu, ceny a názvu prodejce. Inzerent neplatí za žádné zobrazení, platí pouze, když uživatel proklikne a dostane se na jeho stránku. Tento reklamní formát se může zobrazovat jak v centrálním umístění reklam, to znamená uprostřed, nebo případně na pravé straně. Uprostřed se zobrazuje až 5 produktů a na pravé straně je to dokonce o 3 víc, tedy 8. Jak už jsem zmínil, každá reklamní jednotka v sobě má název produktů, jeho cenu, obrázek a název obchodníka. Kromě toho zde může obchodník zobrazit i tzv. Propagační sdělení, více o tom nastavení kampaně. Do budoucna tento reklamní formát přineseme i na mobilní telefony a na tablety. Jak bude reklamní formát vypadat, můžete vidět na následujících screenshotech. Reklamy s produktovými informacemi představují zcela nový formát reklamy, který je generován zcela dynamicky s využitím informací, které uvedete v propojeném Merchant Center. Merchant Center je něco jako vaše databáze produktů, kde právě píšete, jaký máte produkt, za jakou cenu, jaký k němu patří obrázek, jestli ho máte skladem a další informace, které zde můžete uvést. Tento účet Merchant Center musí být propojen s účtem AdWords, kde budete mít své reklamní kampaně. Tyto reklamy se generují zcela dynamicky, to znamená, že obrázky, název a vše je vytaženo z vašeho účtu Merchant Center a již nedefinujete, na jaké klíčová slova se bude zobrazovat jaký produkt. Toto je zcela ponecháno na algoritmu Google, který se bude snažit zobrazit co nejrelevantnější výsledky pro uživatele. Kromě toho je nutné také říci a zdůraznit, že reklamy s produktovými informacemi se zobrazují vedle textových reklam. Může se tak stát, že budete mít ve výsledcích vydávání jak reklamu textovou, tak i reklamu s produktovými informacemi, tedy nějaký konkrétní produkt z vaší nabídky. Nyní již víte, jak reklamy s produktovými informacemi vypadají, a tak se pojďme podívat na to, jak je nastavit. Tak odkud ty produkty vůbec pocházejí? Produkty jsou uloženy v tzv. Google Merchant Center, což je databáze, v níž je uložen inventář právě všech obchodníků. Tyto obchodníci nám poté poskytují informace o svých produktech, ukládají je do svého účtu a abychom tyto produkty poté mohli zobrazovat jak na webu Google.cz, tak také v nákupech Google.
Obchodníci nám posílají tyto produkty do systému Merchant Center pomocí tzv. Zdrojů dat. První krok, který byste měli udělat, je založit si účet Merchant Center na adrese google.com/merchants. Ve chvíli, kdy se zaregistrujete a zalogujete do systému, tak uvidíte obrazovku, která vypadá podobně jako ta na pravé straně tohoto slajdu. V levé menu je několik možností. Na hlavním panelu si můžete prohlížet rychlý přehled o tom, kolik máte aktivních či případně zamítnutých produktů a případně i z jakých důvodů. V další záložce můžete odesílat právě inventář či kontrolovat, které položky jsou ještě nespracované. Ve třetí části tohoto menu se zobrazí produkty, takže si můžete zobrazovat, které konkrétní produkty jsou schválené či neschválené. V další části v kvalitě dat můžete právě opravit chyby, které váš zdroj dat obsahuje. Uvidíte, jaké případně porušujete pravidla, či co byste mohli vylepšit. V páté záložce výkonu si můžete prohlížet, kolik jste získali kliků, kolik impresí a nakonec v nastavení si můžete nastavit za prvé, jak se váš obchod jmenuje a další informace, ale především ho můžete propojit s vaším účtem AdWords. Účet Merchant Center nyní již máte založený a tak je nutné do něj nyní nahrát produkty, které nabízíte. Uděláte to právě v záložce zdroje dat a zvolíte, že chcete přidat nový zdroj dat. Objeví se vám obrazovka, jakou vidíte tady na tomto slajdu. Nejdůležitější záložka je určitě cílová země, kdy musíte vybrat Českou republiku, tedy zemi, kde produkty budete chtít zobrazovat. Dále také musíte dát název souboru zdrojů dat, který by měl být shodný jako ten, který budete do Merchant Center posílat. Pokud náhodou chcete cílit na různé země, tak je nutné myslet na to, že vstupní stránky produktů musí být v jazyce příslušné země a musíte uvádět ceny a umožňovat nákupy v měně příslušné země. Pojďme se nyní podívat na to, jak vypadá takový soubor zdrojů dat. Tento screenshot z tohoto slajdu je například z Excelu a ukazuje vám, jak takový běžný soubor zdrojů dat vypadá. V lavičce jsou nějaké názvy těch atributů, které jsou dané a které jsou definované v našich specifikacích. O specifikacích vám řeknu ještě později. Poté po hlavičce jsou tam již konkrétní produkty, v tomto případě například nějaké fotoaparáty, kdy je tam nějaký ID, název produktu, cena, odkaz na obrázek, jestli se jedná o nový nebo již použitý produkt. Pokud již Merchant Center účet máte a máte v něm své produkty již z dřívější doby, tak je nutné myslet na to, že s příchodem nových nákupů Google máme i nové požadavky na zdroje v České republice. Kompletní přehled všech požadavků na atributu najdete na odkazu, který je na spodu tohoto slajdu. Můžete se podívat, jaké konkrétní parametry musíte ve souboru zdrojů dat posílat a případně jaké jsou právě změny oproti dřívějším specifikacím. Abych tady zmínil, tak některé změny se týkají toho, že u některých kategorií je nutné udávat také kategorii produktu Google, teda naší kategorizaci. Je nutné vždy uvádět dostupnost, tedy jestli například máte produkt skladem a také byste měli by vaše produkty měly obsahovat například značku EAN či MPN. Tak a jak poté, když máte připravený ten soubor zdrojů dat, jak ho potom do Merchant Center nahrajete? Tak ze záložky zdroje dat si můžete buď to ručně, vždy když si třeba nějaký den v týdnu řeknete, že nahrajete nový aktualizovaný inventář vašich produktů, tak kliknete na ruční nahrávání a můžete soubor nahrát. Tento soubor by neměl být větší než 20 MB.
Druhá možnost je to, že můžete nastavit automatické nahrávání. Tedy vytvoříte nějaký plán toho, odkud si má Google tyto informace brát. A tyto soubory můžou být o velikosti do 1 GB. Druhá možnost je ta, že budete soubor nahrávat pomocí protokolu FTP. Poté, co máte všechny produkty nahrané v Merchant Center, či případně alespoň ty, které chcete inzerovat, tak nyní je právě chvíle, kdy potřebujete nastavit reklamní kampaně tak, aby se mohly zobrazovat na Google.cz. Nabízí se dvě možnosti. Jedna varianta je spíše pro pokročilejší inzerenty, kdy kampaně můžete nastavit přímo z rozhraní AdWords. Druhá varianta je pro inzerenty, kteří nechtějí se příliš starat o nastavení kampaní jako takových, chtějí rychle inzerovat na Google.cz pomocí reklam s produktovými informacemi. A jak na to? Stačí jít přímo v Merchant Center do nastavení, do záložky AdWords. A zde máte možnost si vytvořit účet AdWords a kampaně s produktovými informacemi. Na dalším kroku je nastavíte, v jaké měně, na jakou zemi chcete cílit, jaký chcete dát zhruba rozpočet na den, a kampaně se vám poté automaticky nastaví. Druhá možnost, jak už jsem říkal, je ta pro pokročilejší inzerenty, kdy propojíte svůj účet AdWords s účtem Merchant Center. Stačí zadat číslo účtu AdWords v nastavení Merchant Center a poté se můžete přihlásit do vašeho účtu Google AdWords. Zde, tak jak jste zvyklí, založíte novou kampaň. Tentokrát zvolíte novou kampaň pouze pro vyhledávací síť. Na dalším kroku uvidíte obrazovku, která vypadá zhruba tak jako první půlka tohoto slajdu, a na této obrazovce si zvolíte nějaký název kampaně, například produktová reklama, a v pravé části zvolíte, že se jedná o formát reklamy s produktovými informacemi. Poté nastavíte další cílení, jak jste zvyklí, například na geograficky na Českou republiku, jazyk, čeština, angličtina. Zkrátka tak, jak jste zvyklí kampaně běžně v rozhraní AdWords nastavovat. Poté o kousek dál budete nastavovat ještě jednu věc, a to je rozšíření reklam. Přesně rozšíření reklam o podrobnosti relevantních produktů z Google Merchant Center. Zde byste již měli vidět své rozšíření, respektive rozšíření o váš účet Merchant Center. Stačí kliknout na vybrat jiná rozšíření a zvolit si váš Google Merchant Center účet. Poté, co toto uděláte, tak budete moct vytvořit konkrétní reklamní sestavu a budete moct zadat i propagační text. Reklamní sestavu opět záleží na vás, jak si ji chcete nazvat, ale v tomto případě doporučuji tuto reklamní sestavu nazvat všechny produkty. Do textu propagace nemusíte dávat vůbec nic, je to pouze volitelné. A jako cíle produktů nechte zaškrtnuté všechny produkty. Jako výchozí nabídku doporučuji dát takovou nabídku, kterou běžně používáte ve vyhledávání. Tak, a nyní vám už kampaně běží, a tak se pojďme podívat na to, jak bychom mohli tyto kampaně zoptimalizovat, jaké máte možnosti. Možnosti se nabízí dvě. Jedna možnost vylepšení výkonu vašich kampaní se nachází v Merchant Center, kde se můžete podívat na právě kontrolu kvality vašich dat, podívat se, jestli tam nejsou nějaké chyby, případně tyto chyby opravit a optimalizovat tak váš zdroj dat. A druhá možnost je využít optimalizační techniky v AdWords, ať už například filtry produktů, kde si můžete říct, které produkty se budou zobrazovat, které se zobrazovat nebudou. Můžete přidat i nějaké propagační sdělení, to znamená například informace o dopravě nebo o nějaké akci, která právě u vás probíhá. A druhá možnost je cílit nějaké konkrétní skupiny produktů. Tak, pojďme se podívat teda napřed na nějakou tu
do merchant centra na opravu kvality dat a chyb zdrojů, takové nejčastější chyby, které vidíme, že se dějí. První věc je část týkající se kvality dat a ta se týká především problému s obrázky, kdy často máte například poškozené adresy URL obrázků nebo URL obrázky v adresách kompletně chybí. Také se může stát, že například náš robot nemá přístupný právě to URL, kde ty obrázky máte nahrané. Druhá nejčastější chyba je to, že v našich podmínkách je, že každý produkt musí být označen nějakým jedinečným identifikátorem, třeba číslo MPN, či případně nějaké konkrétní číslo, které produkt má. Například pro většinu oblečení se vyžaduje, aby tím jedinečným identifikátorem byla aspoň značka produktu. A pro ostatní produkty se často vyžaduje, aby ještě tam bylo číslo GTIN nebo MPN. To znamená nějaké číslo, které se přímo identifikuje ten daný výrobek. Druhá část se týká právě už zdrojů dat. A to se stává, když například přidáte nějaké atributy, které jsou třeba špatně pojmenované. Například se vám objeví v tom konkrétním atributu třeba překlep, nebo jste využili nějaký špatný atribut, který tam není. Také se může stát, že některé atributy, které by tam měly být, tam chybí. Tak, jaké jsou takové ty kroky k vyšší kvalitě dat v Merchant Center? Vidíte právě na tomto slajdu. Měli byste se snažit aktualizovat zdroj dat každý den, abyste tam stále měli ty aktuální produkty, které máte v nabídce. Druhá věc je, že byste měli odesílat obrázky ve vysoké kvalitě. Také byste si měli dát pozor na to, abyste odeslali všechny požadované atributy výrobků. Jinak se může stát, že tyto produkty budou zamítnuty. Dejte si pozor na soubor robots.txt, kdy se může stát, že například našemu robotu byste zakázali přístup ke zdroji dat nebo případně k těm obrázkům. On by se tam pak nedostal a nemohl by tedy s nimi pracovat. Tím pádem byste porušovali pravidla Merchant Center. Nezapomeňte také na to dát si práci s názvy produktů a jejich popisky a určitě se řiďte našimi publikačními pravidly, jako například nepište všechny výrobky velkými písmeny a dalšími různými pravidly, které máme v rámci AdWords. Když se podíváme na ty obrázky ve vysoké kvalitě, tak minimální rozměry, které byste měli odesílat do Merchant Center, by měly být alespoň 250 na 250 pixelů. Doporučené rozměry jsou 400 na 400 pixelů. U názvu produktů a popisků mějte na paměti, že je tam nějaký omezený počet znaků pro název a popis před tím zkrácením. To znamená, když produkt má velmi dlouhý název, když třeba vezmu případ nějakého fotoaparátu, tak nepište na začátku názvu, že se jedná o digitální fotoaparát té a té značky, ten model. Ten začátek digitální fotoaparát vynechte a nechte jenom nápis toho produktu jako takového. Vždycky uvádějte pravdivě všechny důležité informace a uvádějte stejné informace o produktu, jako jsou na webových stránkách. A jako poslední, jak už jsem zmiňoval, tak nepište nikdy text velkými písmeny, neuvádějte popis vašeho obchodu, vždy se věnujte jenom tomu konkrétnímu produktu a neuvádějte v popisu text, jako je například doprava zdarma. K těmto polím slouží propagační text, neměl by být, tyto informace by neměly být v názvu či popisu produktů. Tak nyní se pojďme podívat na to, jaké možnosti optimalizace nám nabízí AdWords. Tak zaprvé jsou to takzvané filtry produktů. Filtry produktů se nastavují pouze na úrovni kampaně v záložce rozšíření reklam. Zde uvidíte pravděpodobně to rozšíření reklamy o váš Merchant Center účet, kdy
Tento záznam můžete editovat a poté po zaškrtnutí filtru se vám zobrazí právě možnosti filtrování produktů. Představte si, že filtry byste chtěli využívat v tu chvíli, když byste chtěli vyfiltrovat například jenom nějakou kategorii zboží nebo třeba nějakou značku. Pojďme se podívat na konkrétní příklad. Tak, tady se podíváme, jaké filtry produktů na úrovni kampaně v AdWords máme. Tak je to typ produktů, pod tím si představte kategorii produktů, tedy informaci o tom, do jaké kategorie zboží patří, dále značka, stav, či případně štítky AdWords a seskupení AdWords. Tyto dvě poslední možnosti jsou jenom takové doporučené, které můžete posílat do svého Merchant Center účtu a slouží právě proto, pokud chcete filtrovat podle nějaké konkrétní strategie. Například může existovat štítek AdWords, který si nazvete podle nějaké sezóny a na ve chvíli, kdy bude tato sezóna, například letní sezóna, budete víc prodávat jízdní kola, tak na tento štítek budete třeba nabízet vyšší cenu za proklik. Pojďme se podívat tady na nějaký konkrétní nastavený filtr, který jsem tady zvolil. Tak jako brand jsem zvolil Merida a jako typ produktu jízdní kola. To znamená, že v této kampani se mi budou zobrazovat produkty pouze z kategorie jízdních kol značky Merida. Dejte si pozor na to, že AdWords rozlišuje velká a malá písmena, takže je nutné klást důraz na to, jak máte tyto položky ve svém Merchant Center uložené. Stejně tak například u té kategorie si dejte pozor, aby ta kategorie byla napsaná přesně tak, jaký máte v Merchant Center. Nebude to tak, že například kdybych měl v Merchant Center uložená letní jízdní kola a jsem napsal jenom jízdní kola, tak tyto produkty mi to poté nezobrazí, protože tam není úplně přesná schoda, tak jak to máme v našem účtu Merchant Center. Pokud si chcete vyzkoušet, jestli tento filtr splňují nějaké produkty, tak klikněte na tlačítko Validate, kterým si můžete filtr vyzkoušet, jestli funguje tak, jak chcete. Pojďme se podívat na další věc, a to je propagační sdělení. Už jsme se o něm bavili dříve, že vlastně propagační sdělení vám umožňuje zdůraznit nějaké zvláštní propagační akce, které se vztahují na nějaký konkrétní produkty nebo na všechny produkty, ale propagační sdělení nevytvářejí žádným způsobem text reklamy. Je to pouze nějaká dodatečná informace, která se v inzerátu zobrazí. Pojďme se podívat na nějaký příklady vhodných propagačních sdělení. Tak například získejte s kódem poukazu HALS při placení slevu 200 korun. Nebo například při objednávce nad 1000 korun doprava zdarma. Toto jsou vhodná propagační sdělení. Ale nepoužívejte jako propagační sdělení informace. Jsme nejlepší na trhu, spokojenost zaručena, záruka nejnižších cen. Z našich interních dat vidíme, že takovéto informace většinou moc dobře nefungují a pokud nechcete využívat nějaké konkrétní slevové akce či nějaké pobídky, tak doporučujeme radši žádné propagační sdělení zde nedávat. Jak se nastavuje propagační sdělení? To se nastavuje na záložce reklamy ve vašem AdWords účtu. Funguje to tak, jako byste přidávali jakoukoliv jinou reklamu. Zkusíte přidat novou reklamu a místo toho, aby se vám objevil klasický text s nadpisy a popisnými řádky, tak zde se zobrazí jenom jeden řádek a nazvaný propagace. Další možnost, kterou využijí určitě pokročilí inzerenti, jsou takzvané cíle produktů. Zatímco filtry byly možný nebo sloužily k tomu, aby nám vyfiltrovali nějaké produkty, které chceme, aby se zobrazovaly
a tím vyloučíme ten zbytek, tak cíle produktů slouží k tomu, aby jsme si udělali z těch produktů, na které cílíme, nějaké logické celky. Zamyslete se o tom stejně, jako byste vytvářeli více reklamních skupin v AdWords. Máte například skupinu Bílé zboží, kampaň Bílé zboží, tak na tuto kampaň byste ji chtěli udělat stejným způsobem s reklamami, s produktovými informacemi, tak využijete filtr, který vyfiltruje všechny vaše výrobky spadající do kategorie Bílé zboží. Na druhou stranu potom máte nějaké konkrétní podskupiny, reklamní sestavy, jako například ledničky, pračky, automatické pračky. Zkrátka vytváříte další podskupiny, které si chcete vytvářet. A na tyto skupiny také nabízíte různou cenu za proklik a tak podobně. A stejně tak fungují cíle produktů. Stejně jako byste vytvářeli další reklamní sestavy, tak tady můžete vytvářet v záložce automatické cíle konkrétní podcelky. Funguje to velmi podobně jako filtry, máte podobné možnosti, až na to, že můžete vyfiltrovat třeba i konkrétní produkt. A právě na této úrovni poté můžete rozlišovat, kolik jste ochotný platit za proklik za tento konkrétní produkt. Takže tady vidíte, že jsem použil filtr AdWords Grouping, to znamená, že do Merchant Centra jsem si posílal informace o tom, jestli to je nábytek, jestli jsou to pračky, ledničky. A pak jsem pomocí AdWords vytvořil takovéto automatické cíle. Jak vidíte, pro každý ten cíl produktu potom můžu rozkliknout maximální cenu za klik a zvolit si, kolik jsem ochoten platit v té konkrétní skupině za proklik. Jak už jsem zmínil, právě cíle produktů používají dostupné atributy ze služby Merchant Center, takže záleží jenom na vás, jaké atributy a v jakém formátu tam budete posílat. Určitě pro pokročilé inzerenty doporučuji si pročíst více o štítkách AdWords a seskupení AdWords. Vše je sepsané v našich specifikacích, budete přesně vědět, jak tyto parametry využít a právě vám slouží k tomu, abyste mohli lépe filtrovat a cílit produkty. Jakou bych vám určitě doporučil strategii k cílům produktu? Začněte určitě cílit, vytvořte jeden cíl na všechny produkty. Zde zachytíte všechno, co můžete inzerovat, všechny vaše dostupné produkty. Poté ale ve chvíli, když si to vyzkoušíte, tak byste měli přejít k nějakému podrobnějšímu cílení pomocí například toho, že budete cílit nějaký konkrétní typ produktu, to znamená nějakou kategorii, nebo že si vytvoříte vlastní skupinu vytvořenou pomocí štítku AdWords, nebo například budete cílit různě podle značek, budu jinak cílit na prodejce kol Merida versus nějakou jinou značku. Je možný kombinovat případně i více cílů, například značku a typ produktu. Záleží na vás, do jakých podrobností chcete jít. Pro ty specifičtější cílení byste určitě měli využít vyšší cenu za proklik a kategorie všechny produkty by měla mít o něco nižší cenu za proklik. Je ale nutný opravdu dbát na to, aby typy produktů přesně odpovídaly údajům ve zdroji vašeho Merchant Centra, protože jinak ten cíl nebude fungovat. Tak, kdybych měl nějak shrnout ty optimalizace, které máte k dispozici, tak zaprvé byste se měli věnovat tomu, abyste měli úplné pokrytí všech produktů, které můžete nabízet z vašeho Merchant Centra. To znamená, nastavte cíl všechny produkty s nějakou nižší cenou za proklik, abyste se ujistili, že je pro reklamy s produktovými informacemi k dispozici celý váš inventář.
Dále byste si měli vytvořit nějakou strategii nabízení cen. To znamená, vytvořte si už nějaké konkrétní cíle a stanovte odlišné nabídky pro různé skupiny produktů. Jinak budete nabízet cenu u nějakých ručních mixérů proti třeba televizím nebo ledničkám. Dále byste se určitě měli věnovat kvalitě dat. Zachovejte vysoce kvalitní zdroj tím, že budete odstraňovat chyby a implementovat návrhy k optimalizaci uvedené na kartě kvalita dat v účtu Merchant Center. Určitě stejně jako v AdWords, stejně jako v kampaních ve vyhledávání, tak ačkoliv zde již nevyužíváte nějaké klíčová slova, která chcete cílit, tak pořád máte možnost některá klíčová slova vylučovat. To znamená, že můžete kdykoliv spustit přehled vyhledávacích dotazů a nastavit vylučující klíčová slova, která zabrání zobrazování produktů na nerelevantní vyhledávací dotazy. A za poslední, určitě byste měli zkusit využít propagační text, pokud máte co nabídnout, například nějakou akci na dopravu zdarma nebo nějaké slevové kupony či další pobídky. Tak a to je od nás vše. Já doufám, že tento trénink pro vás byl užitečný a pokud budete mít nějaké specifické dotazy, tak se nás neváhejte zeptat například v komentáři pod tímto videem.